Takže čau klidičky, já vás vítám u toho nového videa. Dneska to máme s webkamerou, takovou trošku starou, ale funguje, to je hlavní. My si dneska zahrajeme Go to Bed. A ještě jednu hororovku, pokud tu stihneme hrozně rychle. Prejte, je docela krátká hororovka, je zdarma, máte odkaz. Ještě tam máte jako dole v popisku napsané, jak ten tutoriál máte udělat. Když tak, mi ještě napište na můj Instagram, který máte tady v popisku, kdybyste něco nevěděli, nebo se poradte dole v komentářích. Tak, no a my už to nebudeme kecávat, nebo aspoň já teda, takže jdeme na to. Go to bed. Tak asi půjdu do... Okay. Zajímavý. Did you lock the front door? Ne. Počkejte. Tak. Oh shit. Jo, aha, já už nevím prostě, co to je, tak, jo, už to, že to není hororová, já jenom tak jsou mini jumpscary, ok. Go to bed. Go to bed. Go to bed. Takže počkat. Zavřeme dveře. To jsou... Nejsou to tyhle ty? Ne. To jsou tyhle ty, že? Dobrý. To je všechno, ne? To okno, ne, jo? Jo, to okno taky, nice. Dobré, to je všechno, ne? Ještě tady něco. Vypadá to, že ne. Tak jo, to už musí být, bro. Did you like the front door? Yes. Nechtěl bych. Did you close the window? Jo, tak a teď co jako? Nečukej, já spím, vole. Did you arm the home security system? Ne. Tam mi zaplatíš. Čau. Nevadí. Tak dáme třetí fokus. Zavřít okno. Dveře. Nějaký... Tady něco je. To je ono, ne? Jo, to je ono. To stačí jednou, že? Jo. Tak a teďka nám tady všechno prodáme. Třeba toto, obraz asi na co? Něco s televizí, ovladačem. Tímhle. Ne. Co ty nože? Ne, nic. Jo, něco jo, jo. Dobré. Ještě něco, ne? Počkej. Dvakrát zamknout asi. Něco s mojima dveřmama. To asi ne, co? Já jsem vlastně kolečko. Did you lock the front door? Yes. Did you close the window? Yes. Did you arm the home security system? Yes. Jo, to jsem udělal. Nebo byly to, nože, ne? A máme tě. Vyhráli jsme, to je všechno? Vyhráli jsme? Tak ne, no. Go to bed. Dobrá. Takže. Aha. Skaláme nože. Zavřeme dveře. Security system. Co je tohle? Ještě to něco. Basement. Já pořád mám pocit, že to jako to se nemůže opakovat, to bude nějaký háček. Co to je mixer? To mi to třeba jako nedal do plusy, víš že? No tak já jdu spát asi, no, tak jako já nevím, co jiného bych měl dělat.
Is the house secure? Jo. Are you sure? Yes. Good. To bylo jednoduchý. Tak teď zase v tom stejném domě. Já odmítám tohle hrát. Řekli si, to není hororový. To prdele. Počkat. Aha. Uj, nějak nefunguje muzika, kaj, počkejte. Počkat, jo, mně se toto vyplo. Zmiz. Do prdele! Do prdele, kur... 2000 years later. Protože tady dole máte ty ruky. OK. OK. Tak jo. Hele, to není maso, to není maso! Jako je, ale trošku... klíček, nice. Proč přestala hrát ta hudba? Já tam nejdu. Pomoc! Utíkej, dělej. A co s tím klíčem jako? Co s tím klíčem? Je tady. Tak je to černý, nic nevidím. Máme to? Ještě musíme se nějak odsud dostat. To třeba v okna. Já věděl, že tady bude háček. Já vám to potom vysvětlím. Ještě ty nože možná. Takhle vím, kam jsem ji snad dal, ne? A on bude tam, že? Nebo odešel, můžu tam jít? Já nevím, jestli odešel, nebo prostě mě zamkl a odešel třeba. Nic nevidím, kámo. Ještě něco se něco... Jo, dveře možná ještě musím. Pojď. Taky nepůjde. Co teď jako? OK. Super! To jsou dva konce, dobrý a špatný. Zkusíme ještě teda jednou, jo? Zkusíme to teda ještě jednou. I need to find a way out. A tady, počkej, uvidíme. Protože jsme to nezapli, neboli jakože, no nezapli prostě, tak teď to můžeme udělat, ne? Počkat, možná musíme nejdřív jakože okno kontrolovat, jo, dobrý. Protože my jsme to neaktivovali. Takže teď to aktivujeme a policajti přijdou. Ještě zkusíme to zase, než půjdeme do postele v tom sklepě. Takže já vám to teďka skipnu. To se teďka půjdeme jako to. Jo, takže to nejde. Takže děkuji, že jste se koukali na tohle asi 10-8 minutové video. Jak říkám, tahle hra je i na mobilu, i na počítači. Oba odkazy máte tady v popisku. Takže doufám, že jste si to užívali teda i se mnou, no. No a děkuji teda, že jste se znova koukali a uvidíme se v dalším videu. Takže čau.